Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. V rakovině tlustého střeva se Češi stále drží v čele celosvětových statistik. Proč tomu tak je? Jaké jsou novinky v léčbě? Jak přimět pacienty k prevenci? A co schází samotným lékařům? O tom dnes budu mluvit s předsedou koloproktologické sekce České chirurgické společnosti doktorem Juliem Orhalmim. Dobrý den, pane doktore, vítejte v podcastu Medicína. Dobrý den, děkuji za pozvání. Uh, mohli bychom si, prosím, na začátek vymezit uh, oblast koloproktologie? Co všechno do ní spadá? Co typicky řešíte? Tak koloproktolog se zabývá nemocema tlustého střeva a konečníku. Můžeme rozdělit na zhoubné a nezhoubné onemocnění, to znamená spadá do toho ten kolorektální karcinom, záněty tlustého střeva a konečníku, jako jsou kronované nemoc za ulcerózní kolitída a pak různé zánětlivé nebo nezánětlivé oblasti, onemocnění v oblasti konečníku. Vy jste se podílel také na letošním průzkumu, který srovnává pohled pacientů s názory proktologů na onemocnění, zejména tedy hemoroidů. Nicméně ten průzkum má daleko širší přesah. Upozorňuje na nízkou informovanost i vzdělávání nejen pacientů, ale i odborníků a také na nízkou podporu preventivních programů, zejména pak screeningu kolorektálního karcinomu. Než se ale k výsledkům průzkumu dostaneme podrobně, je něco, co vás Výsledku překvapilo, odhalil výzkum něco, co jste nečekal? Ani ne, očekávali jsme, že ta informovanost jak odborné veřejnosti, tak pacientské veřejnosti bude tak nízká. Pojďme tedy podrobněji k hlavním problémům, na které průzkum poukazuje. S hemoroidálním onemocněním, tedy nejčastějším zdravotním problémem v oblasti konečníku, jde k lékaři jen 8 lidí. To jsem se tam dočetla. A mě by zajímalo, co za to může a hlavně jaká rizika to potom pro pacienta přináší. Ano, tak samozřejmě je to intimní problematika, takže pacienti se stydí jít k lékaři, jak, jak odborníkovi, tak k praktickému lékaři a často si pomáhají samolečbou. Dalo by se říct, že ta hemoroidální nemoc je už civilizační onemocnění, zvláště v České republice, která... Jako obsazuje jedno z prvních příček v oblasti obezity a nadváhy, která je spojená právě s tou hemoroidální nemocí. Takže ta populace je, je opravdu trpí na tu hemoroidální nemoc. Takže pacienti se léčbí samolečbou, kdy jsou volně dostupné, volně prodejné preparáty léčivá na onemocnění těch hemoroidů. No a v případě, že to nepomáhá, tak vyhledají pomoc lékařů ale velmi často, teda většinou teda přichází až v těch pozdějších stádiích, které se už nedají ošetřit nějak minimálně invazivně nebo ambulantně a vyžadují si, to, vyžadují si operační zákrok. Druhým závažnějším problémem je, že pacienti se často domnívají i třeba praktičtí lékaři nebo jiní lékaři, že se jedná o hemoroidální nemoc, která může být přítomná, ale může na to nasedat právě ten karcinom nebo rakovina konečníku. Která se může projevovat jako hemoroidální onemocnění. A jak tedy člověk pozná, že má problém s hemoroidy, nebo respektive kdy už by měl k lékaři? Zajít. K lékaři by určitě měl zajít, pokud má časté krvácení z toho konečníku, to znamená několikrát týdně nebo po každé stolici, když se objevuje krev na toaletním papíře, tak by měl vyhledat pomoc odborníka. Určitě, když se tam objeví bolest, která neustupuje po několika dnech, nebo když je přítomný výhře z těch hemoroidů, který si musí pacient sám reponovat do oblasti konečníku zpátky. A jak moc mohou být nemocné hemoroidy vlastně nebezpečné? Mohou člověka i ohrozit na životě? Výjimečně můžou. Když má třeba nějaké ještě onemocnění jater, tak lze z hemoroidů vykrvácet a stává se málo. Je to opravdu velmi vzácné, ale někdy se stane, že opravdu pacient přijde na pokraji smrti vykrvácený z hemoroidů. A stručně tedy ke správné léčbě hemoroidů a to, jak tedy tou nechirurgickou cestou, kterou jste naznačil, tak i tou chirurgickou, jak se v současnosti dají hemoroidy léčit? No, pokud se lže konzervativní, to znamená medicamentózní terapie, mastičky, čípky a různé tablety, tak velmi elegantně, bezbolestně a rychle se dají ošetřit hemoroidy buď to baronovou ligaturou, což je elastická ligatura, která se naloží na hemoroidální úzel, který odpadne za 3-4 dny společně se stolicí, nebo se to ošetří nějakým mini-invazivním zákrokem, buď laserovou terapií, infračervenou koagulací, radiofrekvenční ablací nebo bipolární koagulací. Tím se tam zamezí tomu, aby tam při, přitékalo více krve, než stačí odtékat, to, a hemoroid vlastně zůstane, ale e, nedělá pak problémy. Protože i hemoroidy mají svoji funkci v oblasti konečníku, zajišťují e, těsnost konečníků, kontinenci a mají e, vliv i na to vyprázňování. A jak dlouho potom trvá rekonvalescence a jak moc bolestivé vůbec celé to je? Protože to asi bývá většinou ten důvod, proč se lidé bojí jít k lékaři. To, je to bude bolet a že potom dlouho nebudou moc dělat to, na co jsou zvyklí. Pokud je ta technika správně aplikovaná, tak ten zákrok je nebolestivý. Rekonvalescence tam není žádná pacient může provádět běžnou fyzickou aktivitu po, prakticky hned po zákroku. A spíše, proč pacienti nechodí k těm proktologům, si myslím, že není ani ten problém, že se bojí bolestivosti, ale je to intimní záležitost, kdy nechtějí se nechat vyšetřit jako by přes konečník. No. A jak s tím pracovat? Vy se určitě s takovými obavami nebo studem setkáváte často? Jak s pacienty pracujete, případně nejenom s pacienty, ale i právě s širší veřejností, aby se nebáli? Je důležitá osvěta všech těch vlastně o nemocnění. Týká se to jak hemoroidů, tak jako velmi, velmi velká část populace je trpí třeba na inkontinence stolice, Takže v momentě, když ten pacient je už v proktologické ambulanci, tak překonal tu bariéru toho studu a už to vlastně zlomil. <laughs> takže to vyšetření už podstoupí, ale opravdu je důležitá informovanost dostatečná té odborné veřejnosti i pacientů, že prostě na ginekologii taky chodí, taky ze začátku tam je určitě stud, takže je to podobné vyšetření, jak preventivní prohlídky na ginekologii. Vy už jste zmínil, že vlastně let kdy je nedostatek informací nebo možná i zkušeností na straně lékařů. Toto také částečně vyšlo i z toho průzkumu, o kterém mluvíme. Jak to tedy je, co lékařům nejvíce chybí a v čem by se měli oni sami vzdělávat? Myslím si, že v oblasti, pokud mluvíme o hemoroidálním onemocnění, tam ty informace jsou dostatečné. I to spektrum, které můžou nabídnout ne specialisté, ale jiný lékaři, je taky dostatečné a můžou to využívat. Problémem je spíše: dejme tomu, ta diagnoza fekální inkontinence, kdy ta informovanost je nízká, takže. Pacient nebo pacientka, pokud má inkontinenci stolice, že neudrží stolici, dejme tomu za praktickým lékařem nebo se zeptá známých. Ti ji většinou řeknou, že moje babička to měla taky, měla plenkové kalhotky, takže to tak je. Ale to tak právě, že není, že už 30 let je dostupná metoda třeba sakrální neuromodulace, která ten problém může velmi snadno, bez, prakticky bezbolestně vyřešit a pacient se vrací zpět do sociálního života, dokonce může nastoupit zpátky do pracovního procesu. Uh -huh. To je vlastně metoda, kdy se zavede do křížové kosti elektroda? Ano, která stimuluje konečník a taky vlastně stimuluje i ty vlákna reflexní, které lépe ovládají konečník, takže pacienti se vrací, že takhle, když jsou inkontinentní, tak mají obavu z cestování, takže musí překonat ten stud a bariéru, že musí dojít k někam k lékaři, protože je to většinou cesta hromadnou dopravou nebo autem dlouhá. No a pacienti většinou jsou teda upoutáni doma, bojí se chodit do města, bojí se chodit na různé společenské akce, do divadla, do kina, a tak dále. Takže je to velmi traumatizující po té sociální stránce. No. Mm -hmm. Já jsem se dočetla, že právě tato metoda sakrální neuromodulace má až 90% úspěšnost, takže to určitě stojí mm. za to, no, ale ano. za tím lékařem dojít. Co se týká ještě dalších vlastně věcí, které chybí lékařům, tak hodně často tam zmiňovali, že jim chybí různé kazuistiky, různé odborné studie a další materiály, které více objasňují vlastně, jak nezaměnit nebo jak rozpoznat i duální průběh nemocí. To znamená, že ten pacient vlastně trpí jak nemocí hemoroidu, tak ale zároveň může uh -huh. se vyskytnout i karcinom tlustého střeva. Na to i vy sám jste upozorňoval uh -huh. v rozhovoru, že i právě lékařům se to může stát. Tak jak by se toto mělo tedy řešit a kde a kdo vlastně by měl školit a provádět školení už? No, určitě bychom měli vyvinout my jako společnost větší aktivitu, jak v osvětě, tak jak říkáte vy, v kazuistikách a podporovat více ten preventivní program, který naštěstí teď po těch všech výzkumech a průzkumech došlo k navýšení úhrad pro preventivní koloskopie a ten preventivní program se do jisté míry začal zlepšovat, protože využití preventivního programu pro kolorektální karcinom bylo pouze 30%, což bylo ta výkonnost zdravotnického systému u nás je, je na jednom z posledních míst v rámci Evropské unie. Takže proto se začalo více dbát na ten preventivní program a podle těch neoficiálních čísel, které ještě nejsou oficiálně k dispozici, tak ten preventivní Program se zlepšil z využití z 30 asi na 50 což taky není ještě ideální, ale naráží to na propustnost nebo efektivitu toho systému sítí koloskopických pracovišť, kde se provádějí ty preventivní vyšetření, kde naopak narostla čekací doba na koloskopie na několik měsíců až půl roku. Mm -hmm. Takže pacient teď, kdyby měl karcinom tlustého střeva, ale nevědělo by se o tom, objednal by se ke koloskopii a dostal by termín za půl roku, tak to stádium samozřejmě už může být zcela jiné, než je to stádium teď. A jak to tedy dneska s těmi preventivními programy je? Říkal jste teď, že se situace hodně zlepšila, tak jestli můžete říct, na co vlastně má člověk v rámci preventivního screeningu nárok, případně zda si může něco připlatit? Uh, o otázce. Uh spoluúčasti pacientů. Nedá se o tom mluvit jako o připlacení za nadstandard, ale jedná se o spoluúčasti pacientů za různé výkony. Se jedná, protože jinak to asi nepůjde s těma financema. Takže o spoluúčast pacientů se jedná, bude se muset trošku pozměnit zákon, aby to bylo možné, aby byla zaručena dostupnost stejná pro všechny pacienty. Takže pokud by se doplácelo jenom za dřívější termín, tak by to bylo nefér nebo by to bylo diskriminační opatření, takže spíš to bude formou spolúčastí jinou. Dále, dalším, si myslím, rychlým zlepšením v tomto bude digitalizace těch procesů, digitalizace žádanek. Znamená to to, že Prakticky lékař nebo odborník napíše žádanku, dejme tomu na koloskopii, která se objeví v systému zdravotní pojišťovné, o které ten pacient pojištěn je a ten pacient, když si klikne na svůj, svůj profil, tak se mu objeví nejbližší termín, který je dostupný v rámci republiky. Takže pod, pak je na něm, jestli je ochoten cestovat dejme tomu z Prahy na Moravu, kde může mít termín za dva dny, anebo chce být vyšetřen v Praze, kde potom může čekat delší dobu. A o jakém časovém horizontu se bavíme? Mělo by to proběhnout, mělo by se, opravdu se na tom pracuje celkem intenzivně, takže si myslím, že v průběhu příštího roku proběhnou nějaké pilotní verze a mohlo by to být dostupné v průběhu příštího roku. Nejedná se samozřejmě o ty koloskopy, jedná se i o rengenové vyšetření, CT vyšetření, šetření magnetické rezonance a tak dále. I dostupnost vlastně těch odborných ambulancí je to tak, protože v, dejme tomu v Praze je ten problém velký a dostat se k odborníkovi je velký problém. Uhum. A když se tedy ještě vrátíme k těm screeningům, jaké jsou? Je to jeden typ screening tedy tlustého střeva, anebo jsou tam další vyšetření, které mohou odhalit i další nemoci? Pro tlusté střevo je tezna okultní krvácení a koloskopie po 50. roku. Uhum. Takže jsou to tyto dva typy. Každý pacient po 50. roku života by měl podstoupit test na okultní krvácení a koloskopii. Uhum. Říkal jste tedy, že na jednu stranu lidé chodí málo na prevenci, na stranu druhou jsou pracoviště zahlcená. Kdybyste měl poradit v tuto chvíli lidem, kteří tedy mají dlouhou čekací lhůtu uhum. před sebou, co mají dělat? Mají se dívat i na jiná pracoviště mimo svoje bydliště, nebo co byste jim doporučil? Ano, mají se určitě dívat i na pracoviště jiné mimo své bydliště, je to ale ty čekací doby jsou způsobené i tou postcovidovou dobou, že v rámci v době covidu, což bylo několik let, tak se opravdu ty elektivní nebo plánované zákroky a vyšetření neprováděly a teď se provádějí, takže samozřejmě se ty pracoviště zahltily těma vyšetřeníma. A k tomu ještě musí provádět víc a víc těch invazivních zákroků i na těch koloskopích, které se dříve neprováděly a je to dobré, protože vždy ty pacienti pak končili na operaci na operačním sále s nějakým operačním zákrokem a teď to jde hodně těch věcí vyřešit endoskopicky, což je určitě velký benefit pro pacienta. Posloucháte podcast Medicína dnes s doktorem Juliem Orhalmim, předsedou koloproktologické sekce České chirurgické společnosti. My jsme teď probrali tedy výsledky průzkumu, dotkli jsme se hodně screeningových vyšetření, dotkli jsme se toho, jak pacienti jsou ochotní chodit k lékařům. Z, té, z toho průzkumu vyplynulo také to, že se pacienti obávají jít k proktologovi i z důvodu obavy z vyřčení zhoubné diagnózy. Proč je výskyt karcinomu tlustého střeva v Česku tak vysoký? Je něco, co je na našem českém životním stylu tak specifické, anebo je to opravdu tím, že nechodíme na prevenci? Ne, v našem je to specifické, je to skladba, a skladba vlastně diety nebo jídla, kdy české jídla obsahují hodně tuku nebo tukových, tukové složky, takže to přispívá k tomu tvorbě polipů, z čeho následně vznikají nádory tlustého střeva, spotřeba piva, taky k tomu přispívá ve velké množství. Ve velkém množství, když se pije pivo společně s tou vysokoenergetickou stravou. A další, jak jsem už říkal, je ta obezitá nadváha, kterou česká populace významně trpí. K tomu dochází potom k, centralizace centralizaci té péče, takže vznikají víc a víc ty bariatrické pracoviště, které by to měly začít řešit více. Protože z té obezity potom vznikají různé přidružené onemocnění, cukrovka, která je taky spojená se vznikem kolorektálního karcinomu a tak dále. No. Uh – -huh. uh, Takže co mohou tedy lidé ještě před 50. Uh, než by měli začít chodit na prevenci pro sebe dělat? Omezi tuky? Uh, – Omezi tuky, zdravou životu zprávu, to znamená pestrou stravu, uh, dostatek vlákniny, uh, dostatek pohybu. Vy jste mluvil také o střevním mikrobiomu. V jednom rozhovoru jste jeho fungování přirovnal k velkoměstu, městu, kde po ulici běhá spousta řemeslníků, ale také spousta policistů a, všechno funguje tak, jak má. Všichni vědí, co mají dělat. Co to vlastně střevní mikrobiom je a co všechno ovlivňuje? Střevní mikrobiom jsou vlastně bakterie, které jsou přítomné v oblasti tlustého střeva a podílí se na všem na celé skladbě osobností, to znamená, mají jako psychiku dobrou náladu fungování prakticky celého těla, protože vytváří ty hormony štěstí, dopamin a serotonin. Takže pacient nebo pacient, teda ten člověk je v dobré náladě, v dobrém rozpoložení, je prakticky šťastný. No a přitom tom špatném mikrobionu, kdy, což je způsobené právě tou průmyslově upravovanou stravou nebo jednotvárnou stravou nebo právě tou vysokoenergetickou stravou, tak většinou tam dojde k tomu, že se tam pomnoží jedna skupina, to znamená jeden kmen je tam více zastoupený než ty ostatní kmeny a začne tam taková jakoby nadvláda toho jednoho kmenu těch bakterií, které potom si myslí, že převezmou celou tu funkci, ale má to ty vedlejší účinky, že přestanou ty ostatní bakterie pracovat tak, jak mají, takže dojde k nějakému problému někde. Buď v psychice, nebo ve vyprázdňování, nebo začnou vznikat různé záněty nejenom tlustého střeva, nebo vznikne ten nádor tlustého střeva. Protože i když by vznikl při zdravém mikrobionu malinký polip, tak to střevo si s tím poradí, ten mikrobiom a je schopen ho eliminovat. Mm -hmm. A znovu tedy otázka, jak můžeme přispět k tomu, abychom měli ten střevní mikrobiom v harmonii strava, tu tu zmiňujete ano. mnohokrát, co třeba pohyb venku na čerstvém vzduchu. Určitě, dostatečná fyzická aktivita a zdravá pestrá strava. To stačí. Stačí. Posloucháte podcast Medicína, dnes s doktorem Juliem Orhalmim, předsedou koloproktologické sekce České chirurgické společnosti. Pojďme teď k samotné léčbě rakoviny tlustého střeva. Jaké jsou hlavní metody, jak se v roce 2023 léčí typický pacient a k jakým faktorům lékař přihlíží, když navrhuje vhodnou terapii? Ano, tak jak jsem už zmiňoval, víc a víc se do toho zapojuje endoskopické řešení, to znamená řešení časných. I zhoubných při endoskopích, to znamená koloskopích, čímž se pacient vyhne operací, chemoterapii, ozadování a tak dále. Takže pokud pacient chodí preventivně na koloskopy, postupuje pravidelně endoskopické vyšetření, objeví se tam nějaký polip tak ten specialista, lékař ten polip odstraní a ne, potom už z toho polipu nevznikne ten zhoubný nádor. Takže to je jakoby velký pokrok, že pacient se vyhne operacím. Dále u těch operací se Postupuje čím dál víc mininvazivně, laparoskopickým nebo robotickým přístupem, co cílem toho je, aby ten pacient co nejméně, nejkratší dobu stonal a nejrychleji se dostal z nemocnice domů a mohl se věnovat dál svým běžným aktivitám. No a i z toho preventivního programu je důležité to, aby ten, pokud už se tam vyskytne ten zhoubný nádor, aby byl v co, v co nejnižším stádiu, aby ten pacient potom nemusel podstupovat dlouhou onkologickou léčbu. Takže Často ještě asi 20 až 25 pacientů přichází v tom pozdějším, v tom nejpokročilejším stádiu, kdy jsou metastází vzdálené v oblasti jater nebo plic. Ale i v současné době i tyto vzdálené metastázy se dají úspěšně léčit buď biologickou chemoterapií, operacemi, kombinací těchto metod a čím dál více bude do toho zapojovat i ta imunoterapie onkologická. Takže ta úspěšnost toho úplného vyléčení je, je, čím dál vyšší. My jsme se dostali už z toho výskytu z třetího, nepopulárního třetího místa, už jsme na sedmnáctém. No. Vy jste říkal v jednom rozhovoru, že vlastně než se z toho polipu stane nádor, takže to trvá i 10 let. A to znamená, že zhruba za těch deset let už je to nádor, který tvoří metastáze? Ne, za deset let je to už zhoubný nádor, který může být v operabilním stádiu, kdy nemusí to mít ještě metastázy, ale asi už 10% těch i častných nádorů může vytvářet metastázy v oblasti mízních uzlin, nebo asi u 1 i vzdálených metastáz. Takže nevznikne z toho jenom zhoubný nádor, který se ale dá velmi dobře chirurgicky odstranit s tím, že pacient má obavu třeba ze stomie, tak ta stomie se provádí velmi výjimečně v současné době. Vždy je snaha o to, aby se obnovila kontinuita toho trávícího traktu, aby se ty oba konce toho tlustého střeva napojili a pacient neměl vývod nebo měl jenom dočasný vývod. Uhum. Některá zdravotnická zařízení mají zavedené principy, které se zjednodušně nazývají cesta kolorektálního pacienta. Začíná tedy komplexním vyšetřením, kam patří celé spektrum vyšetření, od perektum přes kolonoskopy, bioptické vyšetření s analýzou nádoru, až po CT trupu nebo magnetickou rezonanci konečníku. Jak moc je důležitá ta komplexnost vyšetření? A proč, a zároveň tedy. Je Jestli byste nám řekl, co je vlastně nejdůležitější při té cestě pacienta, jako takové? Ano, tak cesta pacienta sleduje, je to parametrický ukazatel, kterým se začne dál zabývat ministerstvo zdravotnictví, kdy se sledují vlastně jednotlivé intervaly mezi jednotlivými kroky, to znamená, jak dlouho pacient čeká na to vyšetření a jak dlouho čeká pak na rozhodnutí, co s ním bude od vyšetření a jak dlouho čeká od toho rozhodnutí, co s ním bude k operaci. Takže to je ta cesta pacienta, aby to bylo optimalizované, aby ten pacient co nejméně zůstával v nemocnici, aby byl největší předpoklad, že se mu po té operaci nic nestane, že se nevyskytne žádná pooperační komplikace. K tomu ještě pak spadá fast track chirurgie nebo ERAS, to znamená, je tam poměrně velká investice, tak jak jste říkala, do toho pacienta před operací, to znamená, musí být nutričně v pořádku, minerálově v pořádku, musí být interně dobře připraven a Pracuje se i na tom, aby byl ve velmi dobré fyzické kondici, protože ten operační zákrok je něco podobného jako, dejme tomu, nějaká větší túra, kdy pro netrénovaného člověka výstup i na sněžku může být náročný, a potom je dva, tři dny ještě, z toho, ještě ví o tom, že byl na té sněžce, ale pro trénovaného člověka, který. Jako je v dobré fyzické kondici, na, to, na tu sněžku může vystoupit jako na takovou náročnější procházku. Takže podobně je to i s operacema, kdy opravdu ten operační zákrok, byť je to i poměrně malý zákrok, je zátěží pro toho, pro organismus. Takže aby se to zkrátilo, aby byl v co, v co nejlepším stavu ten pacient, k tomu je ta cesta pacienta a ten ERAS protokol. A když jste zmiňoval, že se budou sledovat vlastně časové intervaly a určitě i další hodnoty, kterými právě prochází ten pacient, tak budou na to nějakým způsobem reagovat i zdravotní pojišťovny. Ano, je to přislíbené, že po, po dokončení centralizace té zdravotní péče pro onkochirurgické zákroky zatím, zatím se nejvíce posunulý centralizace, v oblasti karcinomu jícnu, karcinomu rekta a hepatobiliárního systému, to znamená jater žlučníků, žlučových cest a slinivky a poměrně blízko k nějakému dokonání toho, toho té centralizace i karcinom prsu. Takže až vzniknou ty centra pro vysoce specializovanou péči pro tyto onkochirurgické zákroky, bude se sledovat i výkonnost těch zdravotnických pracovišť a ty výkonné, nebo které budou mít dobré ty parametrické ukazatele, budou ještě nad to více odměňovaný. A kolik takových center by mělo v Česku vzniknout? Pro každou diagnózu ten počet je jiný, takže jiné samozřejmě to bude u karcinomu jícnu, jiné to bude u karcinomu rekta a u karcinomu prsu. Ale problémem u karcinomu rekta je to, že je v České republice zhruba 120 poskytovatelů, z kterých asi u 110 se provádí karcinom rekta. A u 40% se provádí méně než 15 operací ročně. To znamená, se provede jedna operace měsíčně, kdy ta operace může být dobře provedená, to není nějaký útok na chirurgi. ten chirurg může být zručný, ale bohužel tam chybí zkušenost toho týmu, který se stará o toho pacienta, aby včas odhalil komplikaci. Dobře, správně i vyřešil, protože pooperační komplikace chirurgické jsou srovnatelné u malých i velkých poskytovatelů, ale přesto u těch malých poskytovatelů je dvojnásobně vyči, vyšší úmrtnost pro, pod těchto operacích než u těch větších poskytovatelů. Takže kvůli tomu se centralizuje ta péče a kvůli tomu je to spojené i s tou vlastně jednodenní péči, aby jednodenní péče mohla odčerpat od těch velkých poskytovatelů ty jednoduché výkony, které kterými by se nemuseli zabývat, nebo by se zabývali jenom v té míře, aby ti mladí lékaři se to mohli, měli možnost naučit, ale většina, větši, většina toho objemu té péče by se měl provádět v rámci té jednodenní péče, právě aby se uvolnil prostor pro ty těžší, větší a delší operace. A ta jednodenní péče by se vyvedla mimo velké nemocnice, do, spíš do ambulantních prostor? Ano, do, do center jednodenní péče. A teď jste tedy popsal, že existuje, existují velké rozdíly mezi tedy poskytovanou péčí, a to samozřejmě není jenom v této oblasti, ale, ale je to i v jiných diagnózách. Jak by podle vás si měl pacient vybírat pracoviště, kde podstoupí operaci? Je to část, je anonymizovaná, takže neví přesně ten pacient, jestli ta jeho vybraná nemocnice je v tom centru nebo ne, ale je to dostupné na portálu ukazatelů kvality kanceláře zdravotního pojištění, kdy je tam, je tam, vlastně uvedeno aspoň, jestli to pracoviště, do kterého si myslí, že by měl nastoupit, jestli splňuje ty podmínky nebo ne. Nejsou tam, nejsou tam uvedeny přesné výsledky toho pracoviště, ale je tam uvedeno, v kterém tom spektru je, jestli je v tom spektru, kde provádí dost těch operací, nebo provádí těch operací málo. Uhum. To zní trošku složitě. Zjednodušeně, když já si zavolám na svoji zdravotní pojišťovnu, měli by mi být schopni poradit nebo respektive poskytnout tyhle ty informace, určitě, o kterých mluvíte? Určitě ten kancelář zdravotního pojištění spadá jednak pod ministerstvo zdravotnictví, ale je to orgán zdravotních pojišťoven. Když operace končí s tomí, vy jste teď říkal, že se tedy snažíte, aby ten umělý vývod byl už zaváděn raritně, nicméně asi k těmto případům stále dochází. Dá se říct, v jakém procentu? Je to pracoviště od pracoviště, ale je to asi 10%. A jakým způsobem tam funguje? vlastně komunikace s těmi pacienty, protože když pacient odchází z nemocnice a odchází s umělým vývodem neboli se stomí, tak je to určitě rozdíl oproti tomu, když tu stomii nemá. Tak mě zajímá, jestli už právě ten nemocniční personál se stará o to, aby pacient měl k dispozici stomickou sestru, následně stomickou poradnu, nebo jak tohle v praxi funguje? Ano, tak ideální v ideálním světě by to mělo být tak, že ten pacient k té operaci by měl být už edukovan vlastně stomickou sestrou. Ohledně stomie ta edukace trvá e, zhruba hodinu, e, kdy stomická sestra mu ukáže video, ukáže mu pomůcky, ty pomůcky si už sám vyzkouší, jak to vypadá, e, jak se to obsluhuje, takže po operaci to pro něho by nemělo být velkým překvapením, že má tu stomi a jak ji oni pečovat. Ale bohužel praxe je taková, že pořád je ještě velmi e, hodně pracovišť, které to nemají a toho pacienta needukují a opravdu přestává, jak mám ty informace z pacientských organizací, že pacient se probere po operaci s tím, že má střevní život, s kterým nepočítal a pak ani po té operaci ještě není edukovaný, co s tím má dělat a tak dále. Takže pracoviště, které se zabývá touto problematikou, by určitě mělo mít nebo musí mít stomickou sestru, která by měla toho pacienta edukovat už před operací. Jak jste říkal, v ideálním světě by tedy mělo být i to, že vlastně po propuštění z nemocnice by pacient měl vědět, kam může dál do stomických poraden docházet. Let, kdy tomu ale tak není, let, kdy nemocnice odkáží pacienta na svého praktického hmm. lékaře. Jak se k tomuto stavíte? Co byste třeba i kolegům do nemocnic vzkázali? No, podporujeme to, aby opravdu ty stomické poradny byly všude tam, kde se zabývají touto problematikou. A tam, kde stomickou ambulanci nebo stomickou poradnu nemají, tak by se, to, by se těmato zákroky nebo těmato diagnozem neměli zabývat. Um. Obrovskou roli hrají v péči o pacienta právě hlavně stomické sestry, uh -huh. jak jsme zmiňovali již nyní, a to nejen právě v těch nemocnicích, ale i potom v těch poradnách a případně i v domácím prostředí, protože řada stomických poraden už zavádí službu, že jezdí k pacientům domů. Jak hodnotíte vlastně tenhle přístup a jak vůbec vnímáte posun, kva, jak by kvalitativní posun těch uh -huh. sester třeba za posledních deset let? Ano, je to velký krok. Je to velký krok vpřed, protože doteď stomické sestry jakoby nebyly samostatné, takže teď dostali pravomoc, že už můžou mít své identifikační číslo a předepisovat sami stomické pomůcky. V případě nějakých komplikací to konzultují s odborníkem. Takže je to velký krok vpřed, kdy. Vzniká skupina odborníků nebo odbornic, které se zabývají tou stomickou problematikou, ale tak, jak říkáte, nejedná se jenom o stomie. Tam je důležitý ten psychologický, psychologická edukace, komunikace s pacientem a tak dále. Protože doteď byl problémem, tak, jak jste říkala, že pacient byl odkazan na praktického lékaře, který stomie, stomie jim nerozumí. a jim, I když pacienti měli různé problémy buď se stomickými pomůckami, nebo problémy se stomí ve smyslu parastomických kýl, nebo nějakých kožních problémů, tak si s tím nevěděl dát nevěděl radino. Uh -huh. Ale tak tím zvýšením kompetencí uh -huh. těch stomických sester se určitě zvýšila i atraktivita toho povolání, nebo aspoň na mě to tak působí, že mohou více být samostatné, více si plánovat svůj čas vybrat si jestli budou v terénu nebo v ambulanci. Myslíte si, že to třeba do budoucna bude znamenat i nárůst této profese? Rád bych byl za to, ale je to, ta, to přidělení kompetencí je Velmi až revolučním počinem vlastně v českém zdravotnictví. Takže i ty zdravotní sestry a stomické sestry jsou v tom opatrné a neví, co mají od toho čekat. Takže mají z toho určité obavy, ale myslím si, že to potrvá několik málo let ještě, a ty stomické sestry převezmou ty kompetence plně a budou se dál rozšířovat i ty kompetence, to znamená, můžou k tomu přijít. Přidat si ještě edukaci toho pacienta před výkonem, můžou poskytovat i jinou péči jako domácí péči. Takže myslím si, že pro skupinu těch pracovníků to může být atraktivní. Uh -huh. Jak se vůbec vyvíjejí nebo vyvíjeli pomůcky pro stomické pacienty a jaké jsou nejnovější, řekněme, technologické inovace na tomto poli? Ano, tak jsem už starší lékař, takže pamatuju pamatuj ještě ty stomické pomůcky igelitové, kde nebyly ta adhezivní složka nebo ta lepící podložka prakticky neexistovala, takže drželo to tam jenom na dobré slovo. Takže dál a dál se vyvíjejí ty pomůcky tak, aby co nejméně omezovali toho pacienta a aby se to neodlepovalo, aby to fungovalo, nebylo to vidět, takže teď ty pomůcky jsou úplně ideální, si myslím, nevím, jestli jak se dál ještě budou dát zlepšovat, že už teď si myslím, že jsou dokonalé. A pokud vím, tak i co se týče úhrad, tak vlastně byly navíšeny, ano. bylo navýšeno množství, aby pacienti měli komfort ano. stále vyšší. Ano, bylo to jednání jakoby náročnější. Velký podíl na to má pacientská organizace ILKO, která v tom udělala velký kus práce. Dokázal byste zhodnotit, jaká je vlastně nyní kvalita života pacientů se stomí právě třeba v porovnání s minulými deseti lety? No, v současnosti kvalita života pacientů ze stomy je plně srovnatelná s kvalitou života pacientů bez stomie. Takže nemají vůbec žádné omezení. Předtím bylo to opravdu sociální vyčlenění, kdy se šířil z toho pacienta zápach Odlepovalo se to, často docházelo k těm nehodám, že buď ten stomický, ta stomická pomůcka praskla, nebo podtekla, nebo nedržela vůbec. Takže bylo to velmi těžké období pro ty stomické pacienty. No. Na závěr se zeptám, jako vždycky, na budoucnost a na vaše očekávání v rámci vašeho oboru. Kam si myslíte, že se koloproktologie bude posouvat v příštích dekádách? tak určitě bude se dál, budou se dál zavádět ty inovativní léky v léčbě kolorektálního karcinomu, jak jsem už zmiňoval, ta imunoterapie. Takže doufám a věřím v to, že pacienti budou muset podstupovat míň a méně operačních zákroků a to zlepšením té osvěty, zlepšením preventivního programu i zaváděním té umělé inteligence se sníží počet těch pokročilých stádí kolorektálního karcinomu, a, a je možné, že ta, že ta další generace nebo ta ještě další generace těch koloproktologů už budou o těch operacích jenom číst. A zmínil jste umělou inteligenci, v čem už nyní vám pomáhá a kde vidíte její využití největší? Je to právě ve vyhodnocování no. třeba magnetických rezonancí, CTček nebo v čem dalším? Přesně tak, je to, může to být zvýšená, zvýšená výtěžnost toho systému diagnostického, kdy ta umělá inteligence může vyhodnotit stejně dobře, jako člověk ty rengenové nálezy, buď CTčko, nebo magnetickou rezonanci a do budoucna si dovedu představit, že tak bude vyhodnocovat i endoskopické nálezy, kdy bude vyhodnocovat, jestli ten polip, který tam je, jestli je vhodný k jakému endoskopickému zákroku a nebude muset být každý pacient bioptován, ale ta umělá inteligenci si poradí jenom z toho, jak ten polip vypadá, tak bude možná vědět, jestli je to zhoubný polip, nebo je to jenom benigní záležitost. Vy působíte i na Ministerstvu zdravotnictví v rámci určitých poradních orgánů. Řešíte tam právě zavádění umělé inteligence, její bonifikaci, případně, nebo jakým způsobem vlastně bude v budoucnu fungovat i co se týče úhrad a dalších odpovědností? V uh jsem v, několika pracovních skupinách, ale ne zrovna v těch, kde se zabývají tou umělou inteligencí, ale určitě se to bude bonifikovat a bude se zavádět víc a za víc ta umělá inteligence. To, má to velký, to je otázka posledního roku, kdy je velký nárůst penetrace nebo průniku té umělé inteligence třeba u detekcí karcinomu prsu, vyhodnocování mamografii, tam, tam, to si myslím, že ve velmi krátké době nahradí, nahradí popis toho člověka jako rengenologa. To byl doktor Julius Erhalmy, předseda koloproktologické sekce České chirurgické společnosti. Pane doktore, moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Všechny díly zdravotnického podcastu Medicína najdete na webových stránkách medicinapodcasty.cz a také ve všech podcastových aplikacích. Pokud nám chcete napsat názor, tip nebo komentář, pište na e-mail lucie.kutorkova@b-brown.com. A sledovat nás můžete také na sítích Facebook, Instagram, YouTube a to pod jménem bbrown.czsk. Podcast Medicína vám přináší zdravotnická skupina B Brown.